školní bitkas. Měj avokádo za Prime suba, 3 měsíce. Let's go, ještě jeden sub nebo 100 bitů a je hype train. No tak to snad na... Měj avokádo, dík. To snad ne. Kamo, lidi, ten učitel skončil avokádo, ne, do piči. Však to vydal deda, vole, ředitel, co je to, full over. Dík avokádo, dík. Chat, zaktivujte někdo hype train, dík. Já jsem ten učitel skončil do piče. Jak jako... Kdo by to ten spratek dělal, no strany, kdyby dokončil třiká tolik, vole, hajzlu malej, vole. No, hajzlu cená. Takže no, tohle, takže počkej, takže tohle říkáš, ale když hraješ s cheaterem, tak vole, chceš leavovat a reportovat ho. Chcete staré komo už, jo, to je jako doslova, o počkej, když to tak uvědomu, to je vlastně pravda teď. Ty jsi zasraný komunista, mocina. No, ale škurva. No co, vole? Slyšíš správně? Musíte mít nějaký respekt, kurva, ale píče, vole, skoro tak zmrdit. Tak ne, jste tam prostě, na té fotce. A ne, a proč, ale to proč vadí, teda, proč vadí moc ne, když hraje, ty jak seš, vole, jeho vanabí, tak už jak zatím mi říká. To je fajn. Počkej, ale proč vadí, když někdo čítuje, však to je do píči free win, doslova. A protože jsem proti podvádění, mě to vadí. A? Jsem moc nevěděl o plugování Vintru, ale on to neudělal, že jo? Fakt, Alana? Až tak? Kdybych mohl taky rnout víc peněz, tak prostě to neudělám. Jako já taky nemám rád, když proti mě někdo čítá, ale když je u mě na týmu, tak prostě to beru jako free rank. Eritni to. Já ne, mě to vadí. Já jsem za to rád. Jsem dat, nejsem. Co to je za fighty do piče? To je jungle is fight. Kámo, dosa jsem tam postavil. Jo! Dobrý. Čau, Marku. Proč jdeš pušát mě, ty koko, to je zasranej. Marko. Party. Počkej, jak je takový toto? Jo. Dáme party. Ta ta ra ra ra. Yeah! Jakej bait dostal, pičus. Jsem myslel, že si jdu pro loot a ono z toho nakonec nic. Čau kombíku. Sometimes I just... Oh shit. Kam dosáhl jsme si dali stejný damage, já prostě nevím, proč bys tohle dělal, ty psychopata. Ty seš legit retard. No jako mám sám 100. Musím mě dát 30, nesmí mě dát max. Máš to za full boxu. Pod kontrolou. Elko. Čakuba. Jo, dneska vyberu tu hororovku, to je druhou. Robot vola. Teden, den, den, den. Kámo, to si až piču, ne? Vím se, no, prosím se. Nejde mi tvůj kód? No, tak teď možná nejde kvůli tomu, že je tam Black Friday. Že má 20% slevu. Ano, minule někdo psal, že mu nejde, já jsem to zkoušel normálně tam. A teď asi nejde kvůli tomu Black Friday, podle mě. Urban, ne? Ano. Já jsem si tu debilní hru s těma robotama, co na to dostanu? No, ale musíš dokončit tutoriál. No. Dokončil jsi tutoriál? Má jsem bude 3 skra autobusa. To ne, ale dokončím. Jo? No tak to asi něco dostaneš, no? No, chci podíl. Jo? No. Já jsem těch koupil na mačera nějaký zdravý jídlo, že? No, právě. Ty moc se dobrý na mačera. Ježiš, to je skurva. Kámo, to je vtip. Jsem nedal hit. A už pátky. Nebudu na mačera, jebe ti. Nevím, možná. Spíš na.
Jako já možná ještě budu pozitivní, já nevím. Říkáš mě přijetest. Počkáte, jak se stáhnu, co autobus hodinu. A hlavně já nevím, jak se tam ani dostat. Tam ty pak jako je. Kod mi taky nejde. No tak to nejde kvůli tomu Black Friday. To je 20% slav na vše. Kurva, až za ně, ale do píči. Co? No, tak to je banger. No, tak to je banger! Fajtí sebe, nice. Neviděl jsem moc jen klasik. Ne, ani jedné dveře. Šogovko. Jako, vy si to moc nejete vysmrdí, ale... vy nechůd nechápete, čím je to dobrý. To prostě hemel to pick, to je tohle. No ale je. Kamu neřík, retro by mě nenabral jebeti. On by musel volat jakoby na jinou stranu. Jsem se zrná do piče. Tak tomhle přeplo v hlavě. A tam koko prostě skočil do hlubu. První hra. To bude patrý.